mi Nikola, jak jsem měla teď na Messenger, že mám přečíst v autě tohle. Ani, přečti to v autě. Mýho 7letého bráchu okradli. Já si zjistila, kdo to byl a zlomila se mu 3 žebra, nos, oči, angorák. Je to pravda. Na TikTok mi to nejde napsat. Jaká bitkařka. Blaho. Tak jdeme na to s pomocí Boží. To fakt decháš takhle? Vnuce si najít Ducha Svatýho, amen. Vnuce si najít Ducha Svatýho, amen. Kolik mám tady cigárek? Tak to má. 3. Tady tak to je málo, tak já si vezmu celý. Je tam velká. Je tam tma lidi. Tak si budeš vystoupit. Jo, ale i kytík jak A teď sledujte, jak to půjde nahoru, jo? hodně mám velký strach. nechce tam, ty vole. Ty taky ne. Moderátoři, prosím lidi tlumit a tak dál. Místo, no to se mi fakt nechce. Mirouš. Se tam moc nechce. Lidi, až vám to ukážu, tak už jenom teď, až zapnu čelovku a ukážu vám to, jo, tak se budete divit. Fakt, že kam jsme to vlezli. Jdeme nějakou baterku. Půjčíme. Ať vidím na to. Ty tady nechci být zádu. 1 baterka, Brácho. 2 baterka. Otáčím kameru, jo? To chcete, ne? Podívejte se. Já ho nenávidím. Jo, a to není nic. Tam tu čelovku, tady ta se rychle vybíjí. To je záložní. Ale víš co, že tam je normálně to. Svítí. Však tam svítí úplně daleko. Chviličku jenom, jo, lidi. K2 jste vzali z auta? Vzali jste K2 z auta? Ne. Je. Už ji máme. Jo, ale musíte to vyklíčet. Já potřebuji asi strachy kakat. Tak to jo. Míro, auto zavři. Jo. Bude silná energie. Kabelku a to jsou ty. To ještě není nic tady. Fakt, že to ještě není nic. Děkuju, můj bacha. Víte, kolik lidí zde zemřelo? Kolik se zde lidí utopilo? Říkám, že dětství nevzpomínám. A kolik aut zde bylo ponořeno? Míro, prej máš jednou čárku. Nesmíte se. Seká, Míro. Protože procházíme takovým lesíkem, jo? Nebojte. Jo? Co? Ne, mě Ano, Iris. ale úplně zase doma. Víš? Hej, Kiki, jdi za nás. No, ale u nás nechají Jo, hej. Tak si chlap. Jak nejde nic... Jo, asi dobrá. Jde to vidět? Dobře. Ty bláho. Ty bláho. Fuj.
Co to? Hele, ty kachno blbá vola, nebo Kde co je? jsi? Kachna. Jo. No dej. Nebudete do mě dávat to. Co to je? Myslíte? Ale tak hodně. Protože asi svítíme, víš? Ticho. Teď jsem slyšela křik. To je ta kachna. To je kachna. Nedávejte do mě strach hned na začátku. Nemůžu bez řechu. Já si z takových věcí nedělám teďkom. Já mám tady úplně zlej pocit. Nemůžu si teď na tom místě z takových věcí dělat Až legraci. mráz. Uj. To místo nemám ráda prostě. Tady to je krásný. Jo, uvidíme, krásný. Už mám mokrý ponožky. Já mám mokrý gače, jak jsem se posrala. Já si zasloužím dobrý mekač. Ona? Večer se nepíská, to přivolává. Mám mokrý ponožky. No ti říkám, že já to. Dobrý den. Hele, já mi jinak ukážu ten rybník. Ani nespadněte do té vody nikdo, ty vole. Lidi, pojďme to Kdo si mi pozdílet. dala nabít baterku? Jo, No, že mi nějak nesvítí. vlastně tady nás vidíte ten Nechoď tomu rybníku rybník. blízko. Nechoď tomu rybníku blízko. Jdeme se vykoupat. Ta ryba. Ale ryba. Mám blíž, jo. Ta rybička. Ta ryba. Rybo. Rybo Tady na nesnaž. kraji. Já tam nejdu. Ale proč někoho zádu? Je, ale víš, co je to? Vápenka už jenom podle názvu napovídá co? Bejvalý vápno, že jo? A víš, kolik aut zde odsaď vytáhli? Tady byly ponořený A ještě jsou auta, ne, už to vytáhli. A přímo tady vyprostřed se utopil nějaký chlapeček. A tady tak, když bude svítit na tohle místo, tak vyleze vodník. Nedělejte si z toho legraci, ten, kdo se směje, se bude smát naposled. Máme auto daleko. To už je na vlastní nebezpečí. Tam do zádu nejde. Víro, nechal si tady kalotky. My si chtěli zakoupit, ne, jsme to byli. 300 000 lajků, super. Nestačí to? Hele, já bych začal asi tady, No, Míro. anebo trošku dál. Tam jak je ta kláda asi, ne? Nebo tady? Zkusíme to. Jo, já taky tady to stanu. Ahoj. Ahoj Petře. Jo, jde Jako to. tady jako víc lidí říkalo, že tady něco automobilu bylo. vytáhli. Ano, Natalí. Oni tady Taky to stanovali děkuju. a víc lidí kamarádů říkalo, že tady prostě to bylo hrůza, byla to tady. Blanko, jo? Ale já to musím říct těm lidem. A hlavně voda vlastně přitahuje entity, jo? Teď jsem to chtěla říct. Takže nevíme, kdo tady odsaď někde. Unterwassermann. Hejdy, co to tamhle je? Tady spadl strom nebo co? Takže dlouho. Tam nevím, ty bláho. Tak tady, co to je? Míro, a jsme hlavně úplně blízko u vody. Tak To uvidíme. bude úplně hrůza tady. Určitě opatrně. Takže vytahujeme přístroj. Jako před očimi jde. Před očimi jde na to dítě. Tak víš?
bílý košili. Ten přístroj se zase zbláznil. A dělám, co dělám, lidi. Ten přístroj se zbláznil. Prostě něco tady je už. Není pokažený, je tam nová baterka, jo? Ne, když to Nová. viděl, to šlo normálně. Já už přestala jít baterka. Ne. Hele, já to položím To sem. houkání. Míro, tam bylo houkání. Zkus. Ne. Můžeš prosím odstoupit do toho přístroje? Dobrý. My tě zdravíme. Ale už to přestalo. Jo, já se jmenuji Blanka Já jsem jenom Míra. Já Anička. Kristián. a my jsme si přišli s tebou jenom v klidu a v míru popovídat. Nepřišli jsme ti vůbec v žádném případě nějak ublížit. Nepřišli jsme nikomu ublížit. Přišli jsme si s vámi pouze promluvit. Pokud to bude možné komunikovat, jo. Čekáme bezpečí i od vás. V klidu jsme přišli, v klidu odejdeme. Tak to dneska vypadá na parádní diskotéku, no tak to uvidíme. Ale já bych ten rempot jakoby spíš dal tam. Sem. Sem. Jestli jsme nepřišli přímo na to místo, prostě kde to je. To je blbost, ty vole. Lidi, teď ho držím v ruce a furt. Míru, ty si neměl říkat, kam jdeme. Ne. Já ho zkusím úplně resetovat. Co? Tak Hala. Tady pojď ke mně. Tady pojď. Pojď ke mně. Můžeš od toho přístroje prosím odstoupit? Běž na stranu. Běž na stranu, já to udělám, Míro. Co to je? Ne, už se snížila i teplota. Co to je? Hele, a tady nic. Prosím tě, můžeš odstoupit od toho přístroje? Chlapečku, můžeš odstoupit od toho přístroje? Super lidi. Děkuju ti Děkujeme moc. strašně moc. Děkuju ti. Já jsem tě teď tady zahlídla jenom tak. Před očima, proto jsem ti řekla chlapečku, protože vím, že jsi dítě. Potichu, Blanko. Já slyším moje kroky. No, tady jsi sám. Proto říkám potichu. Já jsem si přišla jenom s tebou úplně v klidu popovídat. Slyšel jsi to, Míro? Jo. Co to bylo, ty pivo? Já, ty sám na kameru. Tam. Tady se svítí. No, tam v tom Prosím, jestli jsi malý dítě, jestli jsi chlapeček, jestli jsi ten chlapeček. Hej, ty pičo, Teď to zakřičelo. Hej, Míro. Míro, co to bylo? Hej, já mám strach.
Jakože nestrach. Já nevím, co to bylo. Divný pocit mám. Nechoď tam. Nechoď v vodě. No mě blbý, že jsme u té vody. Já to zkusím úplně přiblížit. Ale tady ta čelovka je úplně nahouná, se mu svojí. Nevím. Jo. Slyším doklad. Já slyším kroky. Já doufám, že se nikdo nešel, když jsme řekli, že jsme tady. Ale kdyby šel jsem kolik hodin, prosím. Já si myslím taky, že by nikdo nešel. Jako já být na tvém místě, Míro, tak ani tam nekoukám, spíš koukám jako sem dozadu, věř mi. Jakože spíš koukám sem, protože já mám tady úplně svůj hnus pocit. V pohodě. Slyšíš? Mám začít? Natalí, jak o tom víš? O čem? Jak o tom víš, že jsi tady odsaď? Maminko. Začni, Janko. Co? Začni. To tady u nás. Já vám říkám, že to je tady. Říkám, že tady jdeme udělat kruhu kolem nás. Protože tady je voda, to má energii takovou, že se to nemusí brát ani z našich přístrojů. Prostě já cítím pořád něco na noze. Jestli je tady nějaká duše, tak ať se prosím dotkne toho přístroje. Fuj, Hovno, ne? to je bláto. Aha, Natalí. Co? Jinak jakoby máš pravdu, já myslím, že jsi tady odsaď. Já zkusím stlumit tu čelovku, jo? Mně taky jde. Jestli je zde někdo, prosím dotkněte se toho přístroje. Jede za chviličku. Co? Já furt slyším tady odsaď ty kroky. Vždyť vám to říkám. Víte, co uděláme? Vezmu tady na ten kámen. Počkej, já umím jeden. Na co kámen? Já tam dám rampot. No tak už odstup. Běž na stranu. Prosím tě, odstup od toho přístroje. Chlapečku, odstup od toho přístroje. Prosím tě, vím, že jsi tady, odstup od toho přístroje, děkuju. Furt to jde až do červených hodnot. Prosím tě, chlapečku, odstup od toho přístroje. Děkuju. Když to stál. Jo. On normálně utek odsud, ale. Jo. On normálně odsud. Ono se to vyplo a tam to začalo. Normálně utekl, já jsem to slyšela, normálně jak utíká. Ešnu mají malé kostičky, které se rozblikají, když na ně poklepeš. Iris, nevím, netuším. Zkusím se tam zítra jet podívat. My jsme vlastně Prosím tě, ty kuličky měli. můžeš se do toho přístroje, aby jsme věděli, že jsi tady? Ano. Ano, super lidi, super, je to tady. Slyšel. Já ti děkuji, že Super, s námi Kiku. komunikuješ. Přijmu, jo, ale teď nemůžu.
Teď streamuju. Co to je? Nevím. Tam odsud to jde. Dej mi můj telefon. Já potřebuji vidět, jak se jmenuje. K2 aplikaci teď bude zapínat. K2 zkusíme. Dám do režimu letadla. Nechceme žádný souboje. A zkus to tam položit. Hned vedle toho. Počkejte lidi, já to jenom zavřu. Energie tam je. Podívejte se lidi. Úplně neskutečná energie tam je. Takže my tě zdravíme. Už jsme se ti představili. Já jsem Blanka. Já se jmenuji Míra. Já Anička. A chtěla bych sem vědět, jak se jmenuješ. Můžeš mi prosím říct svoje jméno, jak se jmenuješ? Mě taky. Já mu říkám, že já to slyším tady odsaď, jak kdyby to chodilo tady odsaď. A Co? duch. Duch, ustupte, hej. Míro, svítíš mi do očí. Přijdu k tobě. Ke mně ne. Ke mně nechoď. Ke mně taky Já jsem s tebou si přišla jenom popovídat. Drž si ten telefon ty, nebo já mám... My jsme ti nepřišli ani nějak ublížit. Já jsem ti nepřišla nějak ublížit. Jo. Já jsem si přišla jenom s tebou popovídat. A chtěla bych sem vědět, jak se jmenuješ ty. Hloupí. Jsme hloupí, že jsme sem přišli. Jo, jsme. A mě je tady zle, protože já jdu pryč. Takhle mi dlouho nebylo. Nikde. Že já bych sem chtěla úplně odejít pryč odsud. Ale já prostě, tady je voda a já úplně cítím zlo. Jdeme jinam, Vážně, Míro. Míro, pojďme O, někam Josíku. jinam. Já cítím úplně, Míro, já cítím úplně něco zlýho. Ty víš, co se děje, když je na blízku voda. Pamatuješ si, jak mi to škráblo. Až krev mi tekla, Míro. Pamatuješ si dole u tety. Co byla to tam na nás kouká? Odůvodněné. Jsi to odůvodnila. Teď jsem to odůvodnila, Míro, všechno. Že ta voda. Samo ti to řeklo, Míro. Jo. Samo ti to řeklo, Míro, voda. Ale zase do červených hodnot to jde. Slyšíš, Míro? Co? Pot. Ale nějakým divným hlasem to řeklo. Běž od ty do vody dál. Já už normálně mám taky přetuch, já ho normálně vidím v té vodě, hej. Jdeme jinam. Zůstaneme tady. My jsme sem přišli, nemůžeme bez rozloučení. Nemůžeš zůstat. Proč nemůžu zůstat? Hrozí nám nebezpečí, pokud ano, dotkni se toho přístroje. Nebo dotkni se dalšího přístroje. Promluv skrz aplikace. Jo, Míro. Hrozí nám nebezpečí. Hrozí nám nebezpečí, Míro. A i K2 lidi. Míro, já ti říkám, Míro, já už poznám, kde je dobře a kde ne. Varuje nás to a hodně nás to varuje. Míro, fakt hodně nás to varuje, mi tady zle. Negativní. No, je to špatný, no. Výše. Výše? Výška. Ty jsi se zde oběsil? Platný. Platný, ano. Pokud ano, tak se prosím dotkni toho přístroje. Už se dotýká. Řeklo ti to platný. K2. Pokračovat. Pokračovat. To už je ale Jsi někde tady to u nás? už je ten zlej, Míro. Jo, že nás to varovalo. Že Míro, to už je ten zlej. Ale K2 přestala blikat. Míro, to už je ten zlej. Pomalu. Pomalu. Všechno děláme pomalu. A já tě žádám, aby ses dotkl toho přístroje. Pokud jsi se zde oběsil,
tak se dotkni prosím toho přístroje. Pokud jsi se utopil, dej nám to prosím nějak vědět. Buď pomocí přístroje, nebo pomocí aplikace. Lidi, tady to kolem nás krouží. Já tě žádám, ve jménu Ježíše Krista, aby si mi sdělil. Ještě tohle říkej. Ještě tohle říkej. Tady. Reaguje to pěkně na to. Ty bláho. Co ti říkám, že tady cítím úplný zlo. No. Ty pivo, hej. No to určitě ryba nebyla. Lidi, tak tady je to fakt nebezpečný. No je to nebezpečný, Míro. To radši půjdu do toho baráku. Tam, kde tě to nechtělo pustit, jo. Klidně. Ticho? Kde je ten kufřík? Nevím, já jsem tam ještě asi ani nehnu. Ty koukáš pořád dozadu, ale vzadu to není, je to tady s námi. Počkej. Teď je to lepší. Teď už vidíte líp, lidi. Šetříte baterku? No já svítím jenom na zem tady před sebe, vole. Radši šetřím. Co se ti stalo, že jsi zlej? Proč jsi zlej? Kde mám telefon? Počkej, já tam něco vidím. Ty pičo! Co to bylo? Něco to po nás hodilo? Míro? Lidi, já vás... Já čekám, žádám, že jdu. Míro, já jdu do auta. Já tady Nemůžeme ještě. Míro, já jdu do auta, já taky. tady nebudu. Míro, já tady nebudu, chápeš? To bylo to přímo vedle mě, něco to po mně hodilo. Dej mi rychle tu, ať se pomodlím. Vem ten telefon. Míro, já Rychle. nemůžu vzít telefon, já nemůžu vzít. Za mě. Mě úplně zle. Míro, Čtu. No, já musím se pomodlit. Nikoho nepřijímá. Já jsem na ten chlapeček, ale skladal Míru, pomodli se. Pomodli hlavně se pro ty a přístroje. konec, ano, pomodli se a jdeme pryč. já jsem Teď ti to říkala, že... po nás něco hodilo. A tady to se nestává. Míro, co to bylo? Jméno Otce i Syna. Ale co to po nás? Já nevím, co to bylo. Modleme se. Tady nic není na zemi, kámen nebo něco. Otče náš, jen si na nebesích, posvěď se jméno Tvé. Svěcená voda. Svěcená voda. Já jdu pryč. Posvěď se jméno Tvé. Přijď království Tvé. Buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes. Přichází. A odpusť nám naše viny, jakože my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Poškrábaný. Neboť Tvé je království, i moc, sláva, na věky věků. Amen. Snažíme se. Amen. Archanděl Michael, boží mocí, která do nás byla vložena při našem prvním nádechu a která bude vrácena při našem posledním nádechu, tě žádáme ze srdce upřímného a vyvoláváme tě, abys nás chránil, stál u nás a bojoval se vším, co je nesvaté a Bohu nemilé. Stůj u nás v těžkých chvílích, kdy budeme tvoji pomoc potřebovat nejvíce. Ty jsi ten, který porazil Lucifera. Ty jsi ten, který porazil legii padlých andělů. Zabraň všem zlým silám, aby se nás dotkli. Žádáme tě pomocí svatého ducha Ježíše Krista. Amen. Amen. A ti přikazuji, aby si zde zůstal ve jménu Ježíše Krista i Ducha Svatého. Amen. Já mám úplně to v krku. Ať se děje, co se děje. Otočte se. Určitě, nekoukejte. ať se děje, co se děje. Mě píská na pravý ucho. Dobrý, Míro. Návem si to. Já nemám teď chvíli na ten telefon. Já mám to. Míro, dobrý?
Jo, jde. Lidi, Ale Míro, ozývej se, ať nemáme zprávu. jo, jsem tady. Lidi, mě píská úplně v uších. Tady to jsem nikdy neměl. Že mi pískalo v uších. Fakt, že jsem to neměl. Přístroje máme. Hele, on To tady Míro teď utíkal. ve jménu Ježíše Krista i Ducha Svatýho vám přikazuji, abyste zde zůstali. Neboť náš Pán Král Ježíš Kristus je silnější a on nad vámi zvítězil. Vím, Carolina. Míro, dobrý? Jo, Ale Míro, je to moc silný. já mám úplně nohy, jak kdyby mě to na mě chtělo pustit. Já potřebuji napít. Všechno dostávám do nohou. Co? Ne. Vzali jsme všechno. Ježíši Kriste, prosím, naplň mě tvým klidem. Dobrý Míro, půjdu. Já ti děkuju, můj Pane Ježíši Kriste. A já tě slavím. Především, neboť ty jsi náš Pán, náš Spasitel. In nomine Patris Spiritus Sancto. In nomine Patris Spiritus Sancto. In nomine Patris Spiritus Sancto. Děkuji ti, Pane Bože. Hele, tady, já o tom teď o tom prosím nemluvte. Až odsaď prostě zmizneme. Ne, to bude asi bahno. Náš Pán nás chrání. Náš Pán je Spasitel. Počkej. Já mám tady svěcenou vodu. Všechno. A ještě jednu věc. Zalez do auta. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatýho vám přikazuji, nezavřeme ještě. Já vám přikazuji ve jménu Ježíše Krista i Ducha Svatýho vám přikazuji, abyste zůstali zde v tomto začarovaném kruhu. Ve jménu Ježíše Krista i Ducha Svatýho. Amen. Amen. Napiju se svěcený vody. Napij se. Dobrý? Dobrý, Míro. Jo, no. Pozor na auto, pozor na auto. No, pozor. Lidi, povedeme konverzaci. Fuj, pusy nahej. Umeď celá po celém těle.
Jak to hned ale zareagoval. Co Míra řekl, že Ježíš Kristus, od té doby, co to řekl prostě. Ale jako jo, ale jak to něco hodilo, tak jako na zemi tam vůbec nic nebylo, nějaký, víš? Lidi, Netuším, co to bylo, ty vole. já vám něco řeknu, pokud se točí reál, tak se točí reál a pokud hrozí nějaký nebezpečí. Někomu, jednomu z nás. Pozor. Jo. Na jaký ty se máme podívat? Na tvoje. Proč na moje? Nějaký flag. Dole. Toho bláta, Ale my se až- koukali. No, od bláta. Si myslím taky, že to je od bláta. Počkejte, jenom vyjedu. Ne, zaparkuju Míro, tady. mě se to snažilo vytáhnout baterku z kapsy. Mně se to snažilo vytáhnout baterku z kapsy. Já jsem cítila, jak se mi baterka pohybuje v kapse. Jdem pod K2 jste dali do toho. Všechno je v tom. Všechno. Seká se to. Chvíli lidi, jo, za chvíli zastavím. Musíte chviličku počkat, lidi. My jsme v lese. Musíte minutku počkat. Pásy máš dát. Normálně mě to oněmělo. Nemohl si mluvit. Ne, vůbec. To je škoda, že tady není ta benzínka. Já zase měla nohy, to dřevěný. Dobrý, v klidu. Je to už dobrý? Napište mi, jestli se to ještě seká. Blanko, ať mi Anička dáme nebo Instagram, nejdeme jí poslat, mám fotku. Pás určitě, Karle. Ahoj. A cože, ještě jsem... O co se jedná, prosím, co se stalo? Já netuším, ale teď jsme zažili poprvé něco, co se vlastně pohnulo, jo, a... Co po nás hodilo? Někdo něco po nás hodil, nevím, jestli to, nevím, to mohlo být prostě cokoliv, jo? Jako, Hej, on má škrabance na noze. Kristián. jsem děláš prdel, ne? Ne, mám ne. Tak mi to bylo. Ukaž. Ale to říkalo trošku. Co je? Musí to bude vidět na té kameře. Přes ty Je dráhy. Ne, normálně. Tam dej, tu. Dej mi pokoj. Víte, to třeba jako potkaný. Seká. Musíme odsud Seká vyjet. se to. Já odsaď vyjedu. K nám, jo, Ruso. Škoda, že není právě otevřeno. Počkejte lidi, my půjdeme dál, tady jsme v lese. Lidi, já měla režim letadlo, proto mi to nešlo to. A teď mi nikdo nepíše. A já mám kde telefon? Já ho mám. A nikdo mi nepíše, ale... O, to říkalo poškrábaný, přesně. Počkejte, my už vyjedeme odsud, počkejte chviličku. Poprvé v životě to po nás něco hodilo. A říkala jsem ti, Míro, já cítím něco zlýho. To bylo, ale Hned jenom, co jsem tam vešla, nejdeme tam. Já už to poznám, Tam chápeš? úplně tady, já mám těžobu těžkou. No, protože poprvé v životě to po nás něco hodilo. A já mám špatný pocit i teď. Já mám špatný pocit i teď. A jsme v autě. A mám špatný pocit, fakt. Taky máte tížko na prsu. Jo. Já mám špatný pocit, já úplně cítím bolí strašně hlava. špatný pocit. Ale tam ta stránka jak vykukuje. Tady. To má na moje oči. Kde? Tady to bylo. To nebyla ale srnka. Pozor, dávej pozor, kam jedeš. To si ze mě děláš prdel. To nebyla srnka. No. To nebyla srnka. Ty já nechci žádný to. Já se podívám na tu nohu. Musíme jet lidi opatrně. V
klidu a opatrně, jo? Prostě tady toto jsme zažili poprvé, musíte mít prostě pochopení pro to. My vám k tomu řekneme určitě něco. I sami jste to viděli, sami jste to slyšeli. To není, že prostě člověk přijde, něco udělá, tady to. Přístroje nelžou. Prostě no? Víte co, my zvládneme všechno, ale když už to nějak útočí, že to po nás něco hodí, takovou ránu. Ukažte cestu, nemůžu ukázat cestu, jinak by mě zablokovali. A hodí to po nás takovou ránu, tak prostě... Já měla zlý pocit a to jsem doma v posteli. Fuj. Tady můžeme být. Půjdeme ven na cigáru. Prostě tam mohli sednout na ty lavičky. Tam se dá? No, tady. A tam není ale lampa. To asi Není, no. Lani, prosím tě, můžeš se zeptat domy. V lese barco padá. Ani neví, jsou tam různé zvuky a hodně věcí večerky paře. Ondřeji to byla cihla, jo, nějaká větší, ne úplně ta největší. Bylo to kousek cihly a hodilo to po nás z dál, jako ne úplně z velké dálky, jo. Za rempodem něco bylo a hodilo to po nás, když my jsme byli otočeni na druhou stranu. Já si myslím, že to byl prostě nějaký kámen nebo kamínek. Chvíli lidi a vystoupím. Ne, to není možné. Aby prostě něco tak velkého schodil, nebo to určitě nebylo. Ne, to je blbost, to už se vám stalo, že po vás něco házelo. Ale ne. Nestalo. Že by po nás někdo něco házel. Ne, my jsme jako slyšeli rány, že něco jako My padá, jsme slyšeli pouze rány. Pádá. Ale že by někdo přímo do nás ale něco tak těžkého hodil, nikdy v životě. Ne, když máš, koukněte se na ty kalhoty. Co se tu stalo? Hned vysvětlím. Potoď se. Já se podívám na ty kalhoty. To je Blanko, bláto, ne? to není bláto, posvíť sem s tou baterkou, je to bláto. Jo, to už udělala předtím, když jsme tam šli. Ne, to je mokrý. No, ale to si sundávala to, ne? Nesundávala bláto. Já jsem už viděla tam, jak jsme tam byli, že to je bláto, ne? No. Že jsem ti přece říkala, ještě jsem ti přece říkala, to je hovno, ne? Nebo něco. Jo. Ale ono je to mokrý. Fakt je to mokrý, no tak si šáhni. Tak nejsem blbej. No, má to fakt mokrý, ty vole. Nikde kolem toho mokrý to není, Ne, jo. jenom tady A jenom přímo tam. Zkontroluj si nohu. To máš ze včera. To mám ze včera, tady tu moc. Ukaž to lidem, co mám ze včera. Ale to jak kdyby na tebe šáhl špinavou rukou. Tady to má Blanka ze včera, jo. Podívejte se, co Podívejte. mám ze včera. Ne včera, ale předevčírem. Předevčírem. Blanko, tam jak je mokro. Koukáme na ty kalhoty a podívejte se. U té vody, jak A vlastně je mokro, tady- to je jak kdyby na tebe šáhl tou mokrou A vlastně rukou tady je špinavou z to, toho jo. bláta. Ale Tady netuším. bláto, víš, všude. Netuším, co to To je, jak může kdyby na být. tebe šáhl tou Nikde jakoby mokrý to blátovou není, rukou. akorát tady. Netuším, jestli je to bláto nebo ne. Ale vlastně, abych objasnil, co se stalo, jo. Nevím kam čo, nedokážu posoudit, nechci tady prostě nic říkat, jo, nevím, jestli to bláto, nejsem si 100% jistý, jo. Zkontrolujeme se, určitě se zkontrolujeme. Ale vlastně stalo se tam to, co jste viděli, jo. Stáli jsme tam, ten rempot automaticky začal blikat úplně prostě katastrofa, jo. Už jenom, co jsme ho poprvé položili. Pak následně vlastně potom jsme ho přesunuli na tu moji krabici, kde já mám vlastně, zkontroluju. Vlastně, kde já mám ty svoje věci, přestalo to, jo. Pak jsme to dali tam doprostřed a my jsme vlastně někoho, oni šli za vámi, oni šli s vámi. Něco je tady s námi. A myslí si, co chceš. Já prostě po mně chodím rád ze kuličku a to mně se nestává. I co? Já mám zase potěžku na plicích. Ne, víte proč? Protože jste něco zažili, co jste nikdy nezažili.
Jo, Jo. tady to jsem Když v tak životě, vem a přines K2. tady to jsem v životě nezažila. Máš ji u sebe? To máš? Mám. Jsme vystrašení. Jsme vystrašený, bo tady to jsme Já je nezažili. teďkom zapni přístroj. Hele, nebudu nic teďkom zapínat, já vemu K2, každýho projedu, telefony si položte někam sem. A já Nemáš můj každýho projedu. Dobrý, já si dám režimu. Prší. Spirit box je ti úplně k prdu, jo, když Tady může být prostě... cokoliv. Lidi, dávám režim letadlo, jo, abyste mi věřili. Ale dneska to byl extrém, dneska to byl masakr. My jsme dneska poprvé zažili něco, Takhle silnýho. co já jsem tomu nevěřil. Mohlo Nevěřil, uvěřit. fakt já vám přísám tady, já jsem tomu nevěřil, že prostě něco takového tady je. Já telefon položím kam? Já to položím sem, abyste to viděli, já otočím i, jo, je otočena. Já to položím sem. Jo, Já jsem úplně z toho v prdeli prostě, chápeš? Já jsem z toho úplně v prdeli. vlastně K2 by neměla blikat, nebliká, jo? Vidíte to všichni. Pojď, projedu tě. Prosím, bože. Otoč se. Nic, ty jsi čistá. Chvála Bohu. Pojď sem. Já? Jo, pojď sem. Proč? Pojď sem. Otoč se. Co je? A u nohou. To není u nohou, to je tady. Odejdi pryč. Máme tě projet s Míro my? Míro, Takže já tě projedu celýho. pomalu, Kiki. A před Mírou to je na té zemi. Může tady být něco slabého. Pojď sem ty. A? Může tady být něco slabého, ono se to ozvalo. Míro, kouříš do kamery. Schovej tu cigaretu. Nic, otoč se. Nejde vidět z dálky, ne? Nic. Nic. Ahoj, ahoj, Mirko. Otoč se. Co mi dělá, on? Nic. Děkujeme Pánu Bohu za to, že tady nic s námi není. Už mi to ještě tady na ty noze. Na jaký? Tady na ty. No tady. Něco na mě šahalo. No. Do červený. Ne, to když se zapne, tak... No, Tady jsem to cítila. Jo, já podacítím. já vemu teda, to budu natáčet, Míro, jo? Můžu? To si nedělá špatně. Aby to viděli lidi. Ale ono to přijde. Je, tam jsem já, jak se to přepíná, Kiki na to. Natáčí to nejde. Musíš s tím telefonem dál. S tím telefonem dál, to může být rušičko. To nejde vidět, musíš to přepnout, tu kameru. Kiki, Ne, to dělá Kiki, asi něco tak. tam zmáčkl. Jo, ale pořád to cítím. Nic. Ne? Počkej. Dál s telefonem. Stůj. Jsem dal. Tak kdyby to odcházelo a přicházelo. Pomodlíme se ještě. V jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Oče náš, jen si na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejším dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakože my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť Tvé je království, moc, sláva, na věky věků. Amen. Já tě prosím, Pane, jako tvůj služebník, a prosím tě za Blanku, za Kristiána a za Aničku, aby si nás zbavil veškerých nečistot, veškerých zlých bytostí, které jsou mezi námi. Prosím tě jako tvůj služebník, vyslyš mé modlitby, prosím, Pane Bože. Jméno Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen.
Ano. Šalom. Myslíte, že půjde tankovat, když stejně Ten strom, vidíte to? Nabíječka. To je větev. To je větev, to nic není. Auto ještě taky zkontroluju. Jak jsi svítil, tak tě oči a hlava v té koruně stromu. Zkontroluj auto. Viděl jsi to? Aha, Míro. Bliká, už A někdo na mě šahá na tu nohu, co mi to... Já to nechci tady říkat. Já to cítím. Já mám úplně husinu. Takový malý, jako... Světlo probliklo. Takový malinký Vlastně tadyhle ta lampa, která stojí tady, Tak probliká. No. tak problikla. Mám se zeptat. Napít se vody. Mám se zeptat, ať to ještě problikne. Jenom tak. Zkusím to. Rempot. Ne, zkus říct. Je tady někdo na to problikne. Jestli je tady někdo s námi. Míro bliká. No, Slyšel jsi to? Hej, ty Slyšel jsi vole. to? no Míro, vidíš to? A tady to máš. Tady to máš. Tady to máš, Míro. A to se jen tak, kámo, nezapíná. Když nikdo tam není. Tady to máš, Míro. A i problikla ta lampa znova, ne? A nevěřil si. Jestli je tady někdo s námi, tak ať problikne ta lampa, nebo ať dá nějakým způsobem nějaký znamení. Co? V té popelnici, kdyby se rozsvítilo. Aničko, Jak kdyby se doma rozsvítilo. Nehalděte se v klidu. Nehodil jsem. Ale to je, jak kdyby se rozsvítilo v té popelnici. To má světlo. Otáčím. Ono se nás to drží, Míro. Ono se nás to drží, já to úplně cítím. On nejde dole, mi ta lampa, jak to bliká. Ta lampa může blikat i z toho, že já nevím, prší nebo... Celou dobu neblikala a najednou. Najednou, tak to asi ne. Já netuším, jestli mám mluvit. Nezapomeňte, že jste blízko ramp. Jo, je to pravda. Má pravdu Mary. My jsme blízko něčeho, co vlastně tady dole hned, co sejde z toho kopečka. Jo, tak tady něco je. Máte pravdu, lidi. No jasně. Kde mám kříž? Jak jsem řekl, kříž, vyplo se to. A po mně jde úplně mráz, ale těžký. Chvíli, lidi, já jsem jenom kříž. Napijeme se vody, napijeme. Míro, já ti teď něco řeknu, to jak jsi viděl, Vem to. že to je srnka. To nebyla, to za To námi jak kdyby utíkalo. za náma utíkalo, Míro. Ty jsou všude možné. Okolo vás pobíhají několik duší. Dobrou, Iris, dobrou. Já taky mám špatný pocit, lidi. Úplně takový špatný pocit nikdy nemývám Víš, jako když jdeme někam. Můj králi, můj spasiteli. Já tě prosím, požádám. Jako to služí. Jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Já nechci žádný to. Já jsem se řekl, že ho nemůžu. Ta lampa tak bliká, jak já hážu. A slyšíš to? Míro, slyšíš auto? No, co dělá? Hej, co dělá auto? Syna i Ducha Svatého. Amen. Dejte si náš. Hej, Kristi, běž otevřít dveře. Okýnko, ne? Ne, mi to stáhlo tu. Nám to stáhlo, kámo, máme ty rolety. Tu černou roletu mu to stáhlo. Ty černý Mojí rolety. ženě, vole. To není Míro, jim to A stáhlo jo, rolety. obě dvě ty rolety to stáhlo, Teď Míro. mluv, kámo. Míro, tak teď něco mluv. Teď mluv. Hej lidi, Tohle, normálně když si to myslíte, stáhlo, že my to tam jsou máme fejky. černý rolety A v autě nikdo není. a normálně to stáhlo, Na mě to stáhlo. To má K2. normálně to stáhlo rolety. Pozor. Hej, otevři dveře, Míro, vyžen to ven z toho auta. Otevři dveře a vyžen to ven.
No. No. Miro. Miro, tak co to je? Miro, co to je? Jak kdyby dostávalo to auto zkrát normálně. To nestalo rolety. A starý rolety nebyly. Fu, po mně jde mráz, hodně moc. I kufr. To je přehnaný, jako normálně to dělá zvuky, to auto má zkrát, nebo co to je, já nevím, jde to slyšet. Já nevím, jestli můžu ukázat auto do streamu, aby to nebloklo. Jury, když nejedeš, tak nesmíš ukázat. Počkej. Co je? Já nevím, Dík lampa. hej, Lampa se zasla úplně. hej, no tak teďko mi něco řekni, hej. Hele, Hej, Míro, no tak teď mi něco řekni. jde do červený. Ukaž jim to, že zasla lampa. Úplně. Hej lidi, a tak oni to vidí, jaká je tady Ta tma. lampa To úplně si zasla. energii. No lidi, Auto dělá. lidi, já nevím, co to dělá to auto. A lampa úplně zasla, co svítila. Počkej, já přepnu to celé. Hej lidi, normálně zhasla lampa nad námi. Já se potřebuji napít. A auto dělá úplně divný zvuky. Ty rolety Můžeš se ukázat. Co, auto? Když stojí, nejezdí, tak jo. Můžu, jo? Určitě. To je vyplý. Dobrý lidi, tohle je auto. A teď poslouchejte, co to dělá zvuky. Teď zrovna nic. Ale každou chvíli, hele, ale lidi mě nevidějí, Míro. Tady zhasla lampa. Baterku, v autě je baterka na zadní. Jestli tady někdo je s námi, ať rozsvítí tu lampu. Ne. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Ne, to si bere energii. Ve jménu Ono si to Otce, bere energii. Syna i Ducha Svatého. Já ti přikazuju ve jménu Ježíše Krista, aby si opustil tenhle vůz, aby si nás nechal na pokoji. To ti přikazuju ve jménu Ježíše Krista. A ve jménu Otce, Syna i Ducha tě zatracují zpátky do pekla. Ale jak se to rozsvítilo. Hej, no tak guta do mě. Zpátky do pekla. No tak guta do mě, hej. Hej, on se pomodlil lidi, lampa se normálně rozsvítila, tak teď mi řekněte, dá se tady to fejkovat? No lidi, dá se tohle fejkovat? Tohle se fejkovat určitě. Hej, no tak dá se lidi tohle fejkovat? My jsme se pomodlili, otevřeli jsme auto. Lampa zhasla a normálně Já mám takovou husinu. Míra se pomodlil prdeli, kámo. a normálně lampa se Kámo, rozsvítila. i na prdeli. No do piči, já jsem úplně v toho v prdeli, hej. Hej, no. Hej, já se, Aničko, no To ne. nebylo, kámo, tohle to to nebyla nepochopíš. Srnka, to nebyla duše, to byl ten frajer, co to po nás hodil. Hej, Já tak ani tohle se, nemluvím. ještě ať mi někdo Mráz napíše. přešel. Já už taky nemám strach nic. Odchází to. Ne, už zatracení. nemám ani takový divný Myslíte pocit. si, že přestalo pršet? Jo, hej. Hej. Hej, Tak tady mluv. to si děláš Tohle- srandu. a lidi ještě píšou, že to jsou fejky. Ať si Hned to přestalo vyzkoušej. pršet, rozsvítila se lampa a přestalo pršet. Lidi, normálně, Tak kdo ještě pochybuje o tom, že tady někdo něco fejkuje, ještě mi řekněte, že něco fejkujeme, lidi. tak se na to rovnou vyseru. Ne, nebudu ukazovat volant. No teď mi lidi řekněte, jestli my můžeme fejkovat lampu nad námi a auto, aby se sundavali z toho Když jsme rolety. všichni byli venku. Když jsme všichni byli venku. No tak teď mi řekněte, jestli my můžeme fejkovat. Tohle to nebere ani můj rozum, jak to je silný. Ani můj rozum, přísám, že to nebere ani můj rozum tohleto. A teď přijdou policajti, ne? No ty ať mi přijdou do rámy teď. Tak odjedou. Musíme začít od který dveře jsme první otevřeli. Tyhle. Ty. Ne, tyhle. Hej, no normálně, ale teď už nemám ani strach. Nemám takový divný pocit, jak Ne, jsem měla. nešlo. Ne, Já furt. jo, já nemám takový divný Ale teď pocit. myslím, že jsem vystrašená. Jo, Teď protože jo. poprvé jsme zažili něco úplně tak extrémního. Že fakt extrém, úplně těžký extrém. Já věděla, že se mi nechce vystoupit z toho auta. Těžká tam. halus tohle, těžká, úplně konec. Na věky věku. Amen.
Seká Blanko moc. To je divný, ale viď? Neseká, píšou lidi, že neseká. Jdeme si zase to lampa. Tak seká nebo neseká? Prej seká hodně moc. První blikala, ne, a pak se zase Jo. úplně. A to nenafejkuješ, ne? Už dobrý. No, Kristian, jak se tohle dá nafejkovat, ne? To se nedá. To bychom museli, já nevím, tam, kde se... Starostu mít. No, starostu. A starostovi vypni lampu. Jo, vypí lampu a pak zapni. Máme se z toho v prdeli. Děkuju, Janečku. A dole Děkuju. na autě se stáli jen tak. Tady je ta podpora na místě a ne u fejkařů. Přesně, To blikalo. přesně lidi. Nebliká, už to Tady má být ta podpora od vás. U nás, co my jsme večer. Ty vole, vidíte, co pro vás děláme. Někdo píše nějaký dým kolem Míry nohy. Míra kouří. Nekouřím. Kiki kouří. Nekouří. taky Kiki, to Kiki. nešlo do kamery. Děkuju, Milane. Ale není. Teď byste lidi nás měli podporovat. Co vidíte doopravdy, že co se děje, doopravdy, že něco existuje. Fakt, že doopravdy, a ne ty vole, že děláme fejky. Děkuju moc, děkuju. Hlavně lidi, kdyby dělali Fuha. fejky, Tak s tím ani nejezdím. tak nenabízej cizím lidem, aby se připojili k ním. Tak co lidi? Tak co lidi? Nabízej No, já se z každému, toho- kdo chce, ať se připojí, a kdyby to bylo Děkuju. nafejkované, Dá se tak sfejkovat to lampa, nechtějí. dá se Děkuju. sfejkovat auto, dá se sfejkovat něco. Děkuju moc, děkuju. Teď pojďte a podpořte to. Pojďte a podpořte to. A Míra Jestli to chcete další videa, podpořte dá- to. A Míra to bude dávat na charitu. Věř tomu, že já jsem dneska přispěl Jo. klukovi, Co jsem dělala na který má- Facebooku. který Mimi, má možná rakovinu. si ho viděla. Dobře. Neviděla. Ne. A přispěl jsem. Já přispěl Fuj. na takový akce. Ale to není mojí chvále, to je chvále Boží. Ano. Děkujeme. No, přijdu domů, dám si kafičko hned. Děkujeme, děkujeme. To nechci slyšet, já se ani neotáčím. Já to taky. Neboj, už je to dobrý, v pohodě. To je tam. Vidíš, hele, No, lampa už se to je rozsvítila, tam. úplně všechno v pohodě. Čerta. Auto, Ale jak přestalo pršet, vidět, No. bylo hnusně. jo. Co to Protože tam Bůh je tady křížek, s námi. Tam je kříž. Jo. Kde? Je kaplička, ne? Nebo co? Ano, tamhle je kaplička, lidi, jestli vidíte. Tamhle je kaplička. Pojďte, podpořte ten stream. Fuj, Zítra ne. máme dlouhou cestu. Zítra Děkujeme, jedeme, Sandro. jak se tomu říká, Panenský týnec. panenský týnec, tak pojďte to podpořit. Tam to bude ještě. Lidi, já vám teď něco řeknu, teď mě dobře poslouchejte. Lidi, teď mě dobře poslouchejte, děkuju vám všem. Poslouchejte mě, lidi. Tady vidíte reál. Teď a tady vidíte reál prostě. Jsme posraný až za ušima, děkuju, Kamčo. Já vám řeknu pravdu, já jsem posraná až za ušima, protože... Taky A Míra je tak posraný, že tady sere. Si dělou čárku má Jo, normálně tady sere. A kdo to bude prát? Já určitě ne. To mám dneska i já. Fuj, hej. Děkujeme strašně moc za podporu. Děkujeme. Ale ať podpořej i cizí. Nejenom naši moderátoři, naši lidi. Ty, co jsou tady. Ty, co to celou dobu sledujou. Ať jdou, ať podpořej. To je pravda, ale tebe nepodporují lidi, tebe podporují moderátoři. Jo, moderátoři naši. Jenom plněj cíle. Pojďte. Já už tam nejdu na benzínku. Aničko, máš jít na Messenger konečně, prej. Ale já jsem tam byla na tom Messengeru. Děkujeme, A kdo děkujeme. to píše? Máme tam ještě cíleček, pojď to splnit. Bliká lampa, viděli jste? Bliká, problikává. Tak ona může problikat. Si bere Nevidím, že by A kdo to psal, probliskovala. Blanko? Já nevím, někdo to psal. Může být nějaká slabá duše. Já jsem na Messengeru, nepsali to Kiki Nádor. na Messengeru. Batmana. V Teplicích. Na Sára. benzínce. Město Duchcov. Batman tam byl. Duchcov. Skupina ČS mi napsala. No. Hej, ale koukej, co tam stálo. Děkujeme, ukáž. Teď tady to máte, Sára mi to Ukáž. poslala. Co to
to je, ty A pičo? ještě jednu fotku. To si ze mě Co děláte. to je? A ještě jedna je tady, no to sama, Říká no. ještě, že to fejkuje. Fakt to tam bylo, no. Co to je, bože? A to je to, co po nás to hodilo. Lidi, tak teď koukejte, co tam bylo. Co mi to přišlo. Děkujeme za konfety. Jak ta byla ta Já nevím, jestli to uvidíte, jo? nášků Mám to zmenšit? běží. Teď to No, byla to ta jde rána. vidět. Nevím, jestli to jde Kdyby úplně tak kůň vidět. skopil. Jsem to trošku... Jak kdyby kopito to bylo. Nebavte se už o tom. Serte na to, není mi dobře. Fakt, že. Vidíte to, lidi? Já nevím, jestli to vidíte dobře, ty vole, to nejde tak moc dobře. Ale vidíte, co tam bylo? To je to, co to po nás hodilo. Nevidno. Já to zkusím tak. Tak ti to pak pošleš, Mám to dáš teda na zvětšit? Takhle. Mám to zkusit zvětšit? Počkej, takhle musím. Teď to vidíte? V tom kolečku je to tam určitě vidět, to musí vidět. Neviděj to. Já to zkusím zvětšit. To bílý přece to musí vidět. Vidíte, to je nějaká to ženská, která má... Ani Ano, ženská už nevíme. viděj, Ani už nevím, viděj. jestli je to ženská. Ani nevím. Já nevím, co to je. Nevím, co to je. Je to něco hnusného. Je to to, co to po nás hodilo, jo? Nevím, co to je. Vypadá to jak Michael Jackson. To je blbá. Přestaň. Michael Jackson nebyl zlej. Já vím, ale já jenom říkám. Jo, já jim to pak pošlu a to... Je to malá holčička. Nevím, co to je, nevím. Nevím, co to je, nevím. Pojď mi to, já se na to Já podívám. se jakým... Podívej se. Archanděle Michal. To je dítě. Neboť ty sedíš. Děkuju, Lucinko, děkuju. Děkuju moc. Pořád mám strach lidi v sobě. Chci tady něco. A což já nemluvím strach. A teď mám pořád strach v sobě. Jo. Pořád. Děkujeme Lení. Děkujeme za splnění cíle. To bylo u těch 3 křížů. Blanko mě tam napadlo, on na první pohled. Tady ukaž, Ten Blanko, tady obličej, je to. ten obličej. Tady Ukaž. ukaž, jak můžeš nafejkovat obličej. U 3 křížů, tady to je u těch křížů. Tady to je u 3 křížů lidi. Ten obličej. Tady to je u 3 křížů lidi. Tohle se dá nafejkovat. To je, jak jsme byli předevčírem. Děkujeme za oslíčkování. Vidíte to? Dá se tohle nafejkovat lidi. Tohle je u 3 křížů. Viděli jste to? Tak co, teď mi ještě řekněte, že Co tady fejkujeme. píšou? Já si taky ještě zapálím jednu, hej. Zapalte to. Děkujeme. Děkujeme strašně moc. Je tady ještě jeden cíleček. Pojďme ho splnit. Možná si předávají info na to. Zítra jedeme pryč. Tak si myslím, že si to zasloužíme. Děkujeme, Martine. My jsme vděční úplně. Miro, Za Dick, cokoliv. ukaž, Dick, oči, ukaž. Podívejte tady, jak to svítí. A neříkej, že se tohle dá nafejkovat. Dík auto. Určitě. Co to dělá? Moje? Tak mě To je nestresuje. to chlazení nahoře, ne? Teď. Jo, to se Jo. zapínají Jo, já ty. už jsem myslela, že to je jaký auto, ale auto. Tady máš další, Blanko. To jsou fotky, co posílají ty lidi. Už toho stroje. Tak si dáme jeden souboj. Pojď. Na U TikTok. toho Tak můžete si to můžete dát na TikTok. společně splnit já si nebudu i sbírat cíl. čísla na tebe. A já mám, já to nepotřebuji. Už mám dlouho. Stačí To si to s tou dát nebaví. souboj, ale ze srandy, víš, jako, že když to uděláme si nějaký úkol. Pojďme, dáme jeden duelek. Každou prdel, Já taky, takhle, ale no. mouku Jestli to někdo přijme. Takhle. Šire, Mouka, to je moje A smrt. červy? Co? Červy. Taky Jdeme červy. červy, vole. žížaly. Ne, pro každou srandu se... Mouku ne, prostě já jsem si jednou dala mouku na hlavu, já jsem si to zbavovala týden na se. Jo, obličej jo. Kdo jede zítra? No vy ne. No, I'm not playing the TV thing. I'm sorry. Hi, Hi, Jsme jet ve 12. how are you? Ne. one game. One game. Where from? Czech Republic. And you? A já potřebuji vědět fakt baní dopředu. Tak pojďme lidi to tady rozbombit. Ne, Pojďme to tady rozbombit. How are you? Okay, I reply you. Tak máte čas? Oh my god. Hi. You talking with me? Tak pojďte, stojíme ho. Hello. Pojďte. No tak, Hej, víš, kdo to je?
Ne. Ty nevíš, kdo to je? Profesor! Profesor. Profesor! Lanko, Papírom. Lidi, jak se řekne papírový dům anglicky? No, professor, no. Herec, režisér, spisovatel, Hej, no to si děláš srandu. obsah. Hello. Hello, profesor. Hej, ty jsi zabiják, good? Good. And good. How are you? jak se máte? Fine. Fine. Fajn. And you? Where are you from? Yeah, I'm good. I'm well. Hej, on je zabiják tady ten. Lesbian. Lesbian is there. Thank you, Lesbian. Moilo, thank you so much. Thank you. Hej, on je můj vzor. Pomoz mi, jak mám vykrást banku. Ty jsi blbá, přestaň. Hrozně moc lidí. Help. Jenom mám rukavici. Počkej. Tak ji šoupneme, pojďme lidi, pozdílíme, pojďme, posíláme koblížky, ať se nám spustí dvojitá, trojitá výzva. Before I start wearing glasses, people don't like remember me. But I'm wearing the glasses. Any people is know who I am. To je ten obličej. Profesor, you my friend. What? You my friend. Hi. What's your name? What's your name? I am Blanka. Blanca. Yeah. Yeah. Okay, it's your account, Blanca. Co? He's your brother. He's your brother. No. Who is No. this? My boyfriend. Oh. Okay. Už mě chtěl, profesor mě chtěl balit. Postava. Pojďme lidi, Tady ta postava. pojďme lidi, pojďme. Ta postava u těch kříží. Tady no to si děláš. Hej, no takhle. Ta postava. To je extra miro. To je to šedivý, co jsme viděli. Lidi, Blanca, Yes. please send your boyfriend. He's not smoking on live because it's problem for the TikTok. Máš Yeah, máš okay. Yes, yes. And it's many people is here don't like the smoking. No Yes. smoking, joke. No. Nice, thank you. Thank you. Hello, I am a crush actor. Thank you so much, Marketa. Thank you. Pojďme Thank lidi, you to so jsme much. je vás tady 220 na streamu, pojďme Ani to pošli mi tu postavu. Vydrž chvilku, Super. jo? Protože Pojďme to je lidi. extra. Nic. Yes. What's your name? Apollo. Mr. Apollo. Hi. Apollon, Děkuji. Mr. Apollon. Milanku. Jak Pojďme lidi, tak nás tom nenecháte, ne? Děkujeme. Lidi, však nás tom nenecháte, pojďme. Máme 6 vinů, necháme si je sebrat. Nenecháme si je sebrat. Okay, Minael, I reply you. No problem. Done. Pojďme You lidi, have a pojďme story for me? po nás Like udělat about the show, writer? taky pro vás děláme toho Thank you. hodně. Thank you, Sonia. Pojďme lidi, And, Lidi. mám 6 Marketa, vinů, to thank nás you so much. nenecháte Have a přece good one, thank you. prohrát, ne? Poslouchejte. Kdo má Hi, rukavici? King. Kdo má Dark rukavici? King. Welcome to my brother, Dark King. Thank V you. minutě pošlete rukavici. Teď. Nice. Flower. Teď ukažte, jakou máme komunitu, kdo vás podporuje. They like Teď this. That's rukavici. only flower. Pošlí Flower is Kamčo, nothing. teď. You're so biggest. Šup lidi, There's honem, like something honem. biggest. Like Pošli heart, rukavici. like Monica. I like Monica. Kamčo, rychle jí pošli. Sonia, Chris. Okay, Sonia. You're going. Ice cream. You see, before yesterday, I like ice cream. Rychle, And this- rukavici. someone is here on TikTok, right? And he said, like, ice cream. Rozbal batoh a rychle Like to this. pošli. Nás 2,20 It's so funny. lidi. You remember everyone? Snipe. Oh, ice cream. Tak nás tom nenechejte. But I remember him. I remember the people. Snipe. Nejdu nikam. I told you, sniper, it's only. Aho, děkujeme. Děkuju, Karle. Milánku, děkujeme. Thank you, Sonia. Yeah. Only you there. You play. And like Marketa, thank you so much. Thank you, show love everyone. Okay, take care. Bye bye, everyone. Thank you. Thank you, please. Thank you. Thank you. Bye. Bye. Milanek má rukavici a Anita má rukavici. To máš ty fotky Jo. z dneška. Děkuju, Karle, děkuju Milankovi, děkuju naší komunitě, která je tady.
Děkuju Anice. Děkuju všem. Děkuju. Všechno posláš, to rozklikneš. Hej, já to budu dávat na TikTok všechno. Dej mi můj telefon. Míro. Dobrou noc, Milánku, a děkuju ti strašně moc. Děkuju. Děkuju strašně moc. Pojďte někdo se mnou dál. Profesor z papírového domu. Dobrou noc, dobrou noc. Děkuju. Děkuju Karlovi, děkuju všem, kteří jsou tady. Milánek, Karel, Kamča, Anetka, Marek, Lucinka, Hex a spoustu dalších. Ne. Jo. Já vám děkuju strašně moc. Já ti dám asi i baterky. Já nevím, kde jsou. Děkuju každému. A tu druhou si měl, ne? Děkuju vám. Dám ti tam do To je ta Jo, dej to tam. To je ta naše komunita. To jsou naše lidi. Naše lidi. To jsem taky zvědavý, Natálko. Až tady to video, děkuju Anetko, děkuju. Až tady to video vyjde, tak jsem zvědavý, co mi tady budou psát lidi. Každýho můžu, akurát víte co, dneska to bylo moc. Jo, zlo z Krkonoš, jo. Počkej, já se podívám, jestli nemáš bylo své jméno. Maminka z Krkonoš. Nemáš tam jméno, že bych tě oslovoval. To je ta naše komunita. Ivča. Dobře, Ivčo, budu si pamatovat. Hej, až nohu si chodí. Ne, jsme domluvili se starostou, aby vypl lampu. Jsme mu zavolali. Já jsem fakt zvědavej, co teď lidi budou psát. Až vydáme ven to video. Jaký video? A i kdybych... Počkejte, jo tak. Jaký video? A i kdybych to měl dneska dělat do rána, tak mi věřte, že to video do zítřka je hotový, sestříhaný. Jaký? To, co se stalo tam a to, co se stalo tady. Ohledně další mi někdo posílá fotku. Len se přiznej, Míro, že to fejkujete, takže jo, Kamče. Ani ukaž to lidem, já ti to pošlu, Blanko. Co? Po té cestě, jak jsme šli na tu vápenku. Od Hej, ani- auta. Já to ani nechci vědět, Teď mi hej. to... Můžou mít takovou sílu s tou lampou. Poslala jsem ti Míro, to. může. Protože ono si to vlastně... Teď mluv po té cestě. Míro, ty pičo, to je ten kluk, co se tam utopil. To si ze mě děláte lidi prdel. Co má v ruce? Si... Míro, to je ten kluk, co se tam utopil, dik. Hej, mně se chce normálně brečet, Hej, fakt no se tak mi to- chce to. Míro, to je ten kluk. Co jsem vám říkala, že tam je kluk, co se utopil? Lidi, koukněte se na to. Tak to je moc. Lidi, to je něco neskutečného. Co teď? To je Ty u toho auta, pič. jak šli tou cestou od auta. A to, že já nebrečím a normálně tadyhle to mě rozbrečelo to. Hej, no tak co teď mi řeknou na to? Lidi, co mi na to řeknete? Co mi na to řeknete teď? Tohle je extrém, jako. Co mi na to řeknete teď? Teď to Normálně pojďte obličej pozdílet tam má. tady toto. Jemu jde vidět normálně do obličeje. Míro, ale to je divný, že to vidíme do obličeje. Míro, ale co jsem ti říkala, že tam je chlapeček? Fuj, teď mi ale... Něco má v ruce, snažilo se na... Jestli to po nás nehodil něco, nebo jestli Nemá s něčím klacek nebo nebouchl, větvičku? jo? Ne, bylo to přímo, hodil to k mojí noze. Ke mně a k Aničce. To nemusel být on. Nevím, kdo to byl. To dítě asi nebyl. Ale vidíte to tady všichni. Tak co? Když obličej mu jde vidět, ty vole. Ne, lidi, já si myslím, že on nás chránil tady ten.
On říkal, ať jdeme pryč. On Jo, nám říkal, jo. ať jdeme pryč, lidi. On nás doprovodil. Já jsem vám říkala jenom, co jsem tam přišla, že tam chlapeček je malej. Pamatuješ si to, Míro? Lidi, extrém. Tohle to je extrém. Fuj, normálně fakt. Až mi vystříkly slzy to. Takže poslala Blanko, pak to je všechno na Jo, dám. Já jsem bez toho hotová, jenom Proto já vám říkám lidi, že vy Normálně jsem z toho to hotová. vidíte víc jak my, protože my fakt. My to nevidíme, no. Kamera vždycky zachytí víc než... Dejte mi pokoj, nechci už duel. Tak co lidi? Real nebo fake? Poslali jste nám to vy. Já si myslím, že má klacek, ale zase lampa, jedeme tady odsaď pryč. Jo. To je extrém, Míro. Blanko, vem Vypadá si. to na klacek, no. Míro, to je extrém, Míro. Ale ten obličej, podívej se. Tak co lidi? Míro, to je extrém tady. Ale ten obličej. Ten obličej se mi nelíbí. Ne. Ne. Toto je asi nejvíc, co se kdy ukázal někdo. Přesně. Přesně, tohle je o hubu domů. Teď jsem to nepřečetla. Lidi, tohle je prostě konec. Víš co, by bylo super udělat sklup na mes. Jo, to je pravda, to je pravda. Fakt, že ne. Lidi, já jsem z toho úplně Já hotová. vám říkám, že my jediný točíme reál tady. Já jsem z toho My hotová, jediný. Miro. Nikdo z nich. Ale že i obličej, víš se... Dobrý, Miro. Ale není dobrý, když nám ukázal obličej, Miro. Je to dítě, já vím, je to dítě, ale jakmile ukáže obličej, Miro, to není dobrý. Víš, že i ten zlej se schovává za děti? Já to vím. Víš, že i ten zlej se schovává za děti, Miro? Jakmile vidíš obličej, Miro, já jsem toho kluka viděla. On se mi tam ukazoval v hlavě, já jsem ho viděla, jak tam tudy prochází, jenže on svítil a tady ten nesvítí, Miro. Ale já jí píšu, tak z toho je mi zlé a ona mi píše, no a ještě kdybyste to viděli, když jste tam stáli, tak to by se člověk posral. Ty. Přesně, mohlo to být. A Miro, zapni si pás, bo i mě to vadí. Tak stojí z té fotky, to je moc. To nebylo dítě, schválně se ukázal jako dítě, protože si o tom mluvila. Lidi, když si pamatujete, já jsem mluvila, že se tam utopil chlapeček. To je pravda, jenomže lidi, já jsem toho chlapečka tam viděla, ale ten chlapeček svítil a do obliče se mu neviděla. A viděla jsem ho v bílé košilce. V bílé košilce jsem viděla chlapečka, lidi. Chápete? A teď vidím tohle prostě. Jako... Duchovi do obličeje nesmí jít vidět. Přesně, duchovi nejde vidět do obličeje. Já jsem v životě neviděla do obličeje duchovi. Ale viděl jsem. Já jsem viděl. On také řekl, půjdu s vámi. Ne, Mirko, on řekl, Že ať odejdeme nebo ne, on řekl, půjdu k tobě. Tak zítra, Jakože jdu k tobě. Zítra počítejte s náma. Jo, Ahoj. dobře, ahoj. Kdyby něco napište. Fuj, ty piči. Ale může stůl 13. Není to upravený, Marku, není. Jak to může být upravený, když nám to poslala holka, která to vyfotila? Co je upravený? Jak to může být upravený? Jak něco takového můžete upravit? Oni se jenom ptají nic vezlem. Ale není upravený. Dávejte i vy pozor, jo, budeme. Dobře, Mon, dobře, běž, dobrou noc. Mám teď úplně strach, ty vole. Nesmíš.
Já jsem má. naplněný božím pokojem. Dobrou. Bebe. Kolik zítra pojedeme? Já vůbec nevím lidi, já vám dám ještě vědět, protože Dáme vědět. já jsem z toho úplně fakt prostě hotová, já jsem z toho, Dneska to byl extrém já jsem z toho úplně hotová. Já jsem asi měl poslechnout Blanku a měl jsem prostě... Nechtěl tam jít prostě nikdo, no. Ne, já jenom co jsem otevřela dveře, ani se mi nechtěl vylízt ven. Nechtěl tam jít prostě nikdo a já prostě jsem asi udělal tu blbost, že jsem tam šel. Já nevím. Už jste se stretli s fenomem, který se volá Kosa vyslovuje. To nevím. Tak to jsem si jistý, že tam nebyl fake. Duchovi se nesmí ukázat, nesmí se ukázat tvář. To bylo něco zlýho, protože já, jak jsem řekl, že ho zatracuji zpátky do pekla, tak se rozsvítila lampa. Banko, podívej se pořádně na foto, u nohy je lebka. Já mám i strach se na to podívat. Já mám strach. Lidi, já mám úplně strach se na to podívat. Návem si to, já se zkusím na to ještě podívat jednou. Počkej. Šel za námi a já si myslím, že on byl celou dobu v autě. A jak jsem tady lil tu svěcenou vodu, jak jsem se modlil, protože vemte si, že já si myslím, že nevím, z ničeho prostě nic jsme slyšeli prostě i u ty benzínky něco. Lidi, proto se nám nechtěl vystoupit. Chápete? Protože on byl hned na začátku cesty. To je hned, co jsme vystupovali a vešli dovnitř. Proto se nám nechtěl vystoupit z auta. Ano. Když je to ztracená duše, tak jí ukážu cestu a pomodlím se za ní. Nikoho nevyvolávám. Já jsem z toho úplně v prdeli, hej. V prdeli i z toho druhého obličeje prostě. Proč mažete komenty, že by foto mohly být fake a Míra to s Blankou vědět nemusí? Co? To kdo jako napsal? Co? Frére, pojď! Nebo ten, kdo mi to poslal, pojďte. Já klidně za vámi dojedu, naložím vás do auta, pojďte tam. Pojďte! A co? Teď jsem nerozuměla. Doma se na ty fotky koukat nebudu. Tady to máte. Ne, tady to, počkejte. Tady. Tady to máte. Co? To nemůžou tady lidi. A když byli ještě tam na městě a vybrala si světelnou horu, tak hned se ozvala, že světelná voda, ano, hned Caroline, hned to bylo hned. I tohle je aplikace, ty vole. Ty vole, neblázněte. Otoč. No, otoč. Nevím, kde to vidět. Lidi, i tohle je aplikace, mi chcete říct. I tohle je aplikace, lidi. Myslíte, že je to aplikace, vidíte ten obličej? Dobrý, přepni kameru. S pomocí boží. Fuj, mě z toho úplně zle. Víte co? Ty lidi, který tady píšou takový píčovinu, já se omlouvám všem starším, mladším, mým kamarádům, mým moderátorům, všem, ale teď budu sprostej, jo. Já se vám všem omlouvám, jo. Ale ty lidi, kteří tady píšou takový píčoviny, ať se zpátky spakují a táhnou do píči ke Karušovi a k tady těm. Táhněte do píči. Míro, zase nemluv tak sprostě. Mě se nějak sekáš. Víte co, lidi, my
Ať zkusí. Ano, přesně tak, Jessico. Ať si to zkusí na vlastní kůži. A pak zjistěj. Jo, Klárko, to už jdeme od samého začátku. Když poslouchej, tam něco řeknu. Dneska jsem vám lidi řekla, že chceme udělat něco, že chceme něco nafejkovat, kolik lidí přijde. Pamatujete si to, že zítra to uděláme v pátek s tím klukem. Dobře, Aničko, děkuji. Určitě bychom vám to říkali, že jo. Počkej. Vůbec tomu nevěnuj pozornost, Míro. Hovadi nepíšu, věděla jsem to. Blanko. Reál odfotila, vím, Kikuško. Fotka se synem. Hej, nebuď takovej. Ne, Karle, víš co? Ono to člověka fakt, že úplně nasere a úplně ho to zasáhne, protože já jsem viděl tu fotku. Anička mi píše, Blanko, víš, jak po nás něco hodil a já no, a my nic nemohli na zemi najít a já jo. A teď mi něco píše. Já se ti omlouvám, Karle, jestli jsem ti nějak urazil nebo to, ale já si myslím, že ty by si se nezachoval líp, protože fakt člověk tomu věnuje spoustu času, chodí, riskuje. Energie. Strachu. Nevíš, nás Míro, taky nebaví okno. tě pořád poslouchat. Co? Mou otázku. Natáčení v Terezíně v krematoriu. Ráda bych s vám. Mám i fotoaparát. Klidně můžeš. My jsme... Jo, Karle, já vím, že ty si děláš i legraci a tady toto vím o tobě. Hele, my jsme v Terezíně byli 2krát. Když se podíváš, tak já mám jakoby video, nebo my máme video z Terezína, kde vlastně sedí u pomníčku malej chlapeček. Tam prostě ty fotografie jsou. Hele, jak něco řeknu. Jiný by se sebrali a utekli pryč. Už jenom poprvé, co jsme tam kročili. A... Hej, to, co měl Kristy na noze, tak ten kluk, co tam drží ten klacek, mohl ho švihnout tím a nepoškrábat. Mohl. Hele, a vlastně... O čem jsme tam mluvili? O čem jsem to mluvil? O čem jsem to lidi mluvil? Ty jsi z toho úplně v prdeli. Jo. Já mám spíš strach z toho, aby... No. Jessico, já z toho strach nemám, protože já jsem celou dobu cítil, že tady někdo je. Jo, o Terezíně. A pak jsem mluvil ještě o tom. Ale já jsem celou dobu, jak jsme jeli, Asi má pravdu, Verinka, asi má pravdu. Co? Asi se na to na všechno vysereme, nebudeme do toho cpat svůj čas, svoji energii. Když ještě lidi nám píšou taky píčoviny, blbosti prostě. Jenže já to nedělám pro ty lidi, já to dělám pro naše lidi. Míro, zavřeš to okno, mě je zima. Hele. Ale asi je to pravda. Co se týče toho dneška, kdyby tam stáli jiný a něco takového, já tě podporuji a nemám co říct špatného. Chtěl jsem, že se rozčiluje zbytečně, vždy jsou lidi, co nevěří. Já vím, já to od tebe, Karle, vůbec tebe neberu vůbec vážně. Protože ty si na každém streamu, ty nás podporuješ, já tě neberu vážně, ani moje moderátory, ani ty lidi prostě, který, já nevím, s námi jsou od začátku, jo. To vůbec to v žádném případě. Ale já vlastně celou dobu cítil, že prostě nějaký zlo tady je. Jak jsme jeli odtamtud na tu benzínku. Já to cítil. Ale teď, jakoby neříkám, jsem tam nějakou úzkost mám, jo. Ale jsem naplněný Božím pokojem. Jsem naplněný Božím pokojem. Ale víš co, ať něco řeknu. Kamčo, teď si to tady napsala úplně výborně. Tam u toho Karuše, jo, když budu brát jeho potaz, protože on se přiznal, Oka, všechna čest, přiznal se.
Anetko, děkuju. Ale viděli jste prostě, že on co natáčel, šuplíky se hýbaly, všechno možný lítali, všechno možný vlastně lítalo. Někdo si kousl od nich do chleba, jo? Někdo prostě psal na papír. Děkuju, Jessico. A jim tam psali, že je to všechno reál. Sláva našemu Bohu. On je... Ano, ona chrání. To auto tady co dělá. To musím zase zpátky nahodit. Jo, neboj se. A musím to zase zpátky zapnout. Já vím. Míro si dobrý. Blanka taky. S tím Terezínem mě serete. Ale jinak jste slušní a hodní. A to se cení. Děkujeme, Rejdy. Všechno Emil mu namluvil a já jim věřila. Hele, a to je právě ono, jo. Já vůči těm klukům nemám fakt, že vůbec nic. Ani vůči jednomu. Ani vůči jednomu. Ale tam prostě lidi psali, jo, to je fakt, to je fakt, to je fakt. A tady, když prostě vám člověk ukáže, děkuju moc. No, Zuzo, ty o tom nevíš, jak on se přiznal. Ale to bylo trapný už od začátku. Před Karušem byla parta a taky se přiznala. No, ale on se přiznal. Ale ty lidi prostě, jo, ho v tom podpořili, posílali mu TikToky univerzy, lvíča, to prostě drahý gifty, jo. A tady nejde prostě ani o ty gifty, jo. A tady jde o to, že mu věřili, že tam prostě ta důvěra byla. Doteďka tam je. A doteďka oni chodí streamovat i teď a všechno je v pohodě. Lidi giftujou všechno, podpoří je, protože toho člověka mají rádi. A tady vám člověk ukáže pravdu, realitu a vy ještě jdete psát hodně. Tak skrz toho jsem já rozčílený. Všichni. Nedělám jim reklamu. Hele, a já ti něco řeknu, Dejdy. Psal si to ty, jo? Jo, Dani. Reklama. Dobrá otázka. Budeš sledovat radši reál anebo fake? Ano, já jediný mám stroje. A vem si, že oni vydělávali úplný kotle, jo, za ten týden. Jo? A neříkejte mi, kdyby každý z nich, z těch peněz, co oni vydělávali, a to všichni do jednoho, a každý jeden týden si kupovali ty přístroje. Kde to, jo, ne, ale píšou, co sem nechodí. Ano, Karlo, přesně tak, protože závidějí. Vlastně i skrz nich, jo, nám zablokovali teda ten profil. Tím, že teď blokovat nemůžou, my tady máme 375 000 lajků. Vidíte lidi, že když to nalajkujeme a jsme v autě, tak... Míro, běžte už domů. Počkej, Míro, běžte už domů. Ať jste v teple, ať si odpočinete, zítra vás čeká dlouhá cesta. Určitě Veve už jdeme. Jedině Míra s Blankou, děkujem moc, forever. Děkujem moc, Veronko. Já si vážím takových lidí. Děkuju. Já si vážím takových lidí. Já jsem rád, že nás sledujete. Já jsem rád za každý like. Já jsem rád za každý sdílení. Já jsem rád za každou růžičku. Raději se ještě zkontrolujte, určitě, Karle, hned to udělám. Hned co vyjdu ven, tak nás ještě projedu K2 a určitě to udělám. Ale vlastně já nevím. My děkujeme i za tu růžičku. Jo? Ale jim posílali gifty a oni neděkovali vůbec za nic. Cipána. To je jejich slovo.
Ale my děkujeme i za to osrdíčkování, protože všechno to stojí prachy, chápete to lidi? Všechno to stojí prachy. Děkuju strašně moc, děkuju. Já jsem šťastný i z těch srdíček, to vás tak zahřeje úplně na srdíčku. My jsme šťastní úplně za všechno. Protože my jsme lidi skromní. Nepojedete k farářovi, aby vás očistil, Míro, děkuju. Nepojedeme. Ale můžeme zajet, já mu zavolám. Blanka tam přidává teďkom ty fotky. A nebo Kačenko, děkuju za osrdíčkování. Děkuju. A oni prostě už byli tak chamtiví, jo. A Míro, co očekáváte od zítřka? Pozdrav Blance. Zdraví tě, Háňa. Ahoj, zdravím. A zítra by měl být panenský týnec. Jo, pojedeme dřív. Děkuju, Marku. Děkuju. Děkuju. Co mám napsat za podpisek? Děkuju strašně moc, děkuju, Marku. Co? To dáváš kam? Na TikTok. Co? Děkuju, Marku, děkuju, jeli s těma růžičkama. Děkuju za 78 růžiček. Děkuju Manuelu za růžičku. Děkuju za další. Anetko, děkuju za jestřába, nebo za jeřába, jak se to bude dává. Nespravíš skupinku Mirko, kam by se mohli posílat fotky? Určitě udělám skupinu. A víte, co ono, já nevím. Manuelko, děkuju za miluju tě. Ale jak? Na Messengeru jedině, no. Messenger, protože on vlastně, my máme vlastně skupinu, jo. Ono to je tady i mezi náma přes den, to je jasný, protože ty entity tady lítají, to ani nevíte a kolem vás to projde, třeba já nevím, u vás to je 3-4 entity, víte, kolik lidí zemřelo. Jedině Messenger, no, protože my vlastně máme založenou skupinu s moderátorama, děkuji, Manuelku. A vlastně tam spolu komunikujeme, radíme se a tak dále, protože, helejte, já vám něco řeknu, Mirku, jeďte si pořád to svoje, držte se lidí, dávám follow a držím vám palce. Reál dojde, nejdál uvidíš. Já vím, dejdy, ale ono to taky nese i ty nevýhody. Vadí demony. Jako jestli vadí demonovi světlo. Já si myslím, že mu určitě to světlo nevadí. Nevadí. To není upír. To není upír. Ale to víš, že hodně světla, jakoby, když budeš mířit prostě, jo, a budeš mít hodně světla, tak se ti to tak neukáže. Jo, Míro, ale já myslím, v tom klášteře je to tam vážně moc silný, tam cítíš tu energii. A kde je Ivanku? Ano, démonovi vadí kříž, svěcená voda. A modlitby hlavně. Bible. To je přímo svěcená voda. A modlitby.